vezmi mě, jsem se narodil a za Orly hraju zatím celou svoji kariéru a pořád je to pro mě zajímavé mezinárodní soutěží, ve které nastupuje spousta zahraničních hráčů. Ke znojemskému klubu jsem si vytvořil vztah i díky fanouškům, kteří jsou nejlepší v lize, chodí ve velkém počtu a doufám, že ještě víc jich přijde na playoff. Znojmu se mi líbí díky posledním opravám, které zde proběhly a krásné přírodě v okolí. Jsem rád, že tu můžu hrát. Jsem hrdý na svůj klub, jsem hrdý na Znojmo.